Na večeři máme tady hlídací společnost Avedona Agency, která si pro vás připravila 2 vouchery v hodnotě 500 korun. Je to 5hodinové hlídání, takže my už stejně víme, že vlastně, když by náhodou si někdo tu cenu nepřevzal, tak vlastně vy máte seznam, vy máte kontakty, tak výherce oslovíme a zavoláme jim. Ale přesto, Ráďo, půjčeš mě ještě mikrofon? Teto Moniko, ještě to zvládáte dneska? Zvládám. A vy? No my určitě ano, my jsme museli to zvládat už od rána, už včerejší den. Já jsem rád, že jsem vás ukecal, abyste donesli 2 vouchery. Včera jsem vás tak trošičku překvapil, že bych chtěl dělat radost více lidem. Kdybych měla 3, tak dáme i 3. To nemá, 3 dáme třeba v Šiklendu nebo někde jinde. Tak, kolik se vám přihlásilo lidí do této soutěže? Byl zájem o hlídání? My jsme dneska byli milí. A hodní, takže celkem dost. Tak je to pravda, že máte seznam těch soutěžících, takže my teď vylosujeme ty pořadové čísla, ty 2 vouchery, a pokud tady ti dospěláci nebudou, jakože asi ne, tak je oslovujeme. Tak pojďme losovat. Takže já vylosuju první číslo. Vy jste si taky dávali číslo? Ne, tak vy nevyhrajete, to je škoda. Prvním výhercem bude číslo 48. Jestli nás někdo slyší tam nahoře, i když se nevidíme, třeba nás slyšíte, takže 48 vyhrává první voucher. A ještě dáme druhý voucher, číslo 53. Tak jestli nás slyší 48 a 53 ve... Třetí. Ještě třetí? Dobře, dobře. A které by to mělo být číslo? To máte pro někoho konkrétní? Třeba 62, to se krásně podařilo. 48, 53, 62 vyhrávají ze společností Avedona Agency 5hodinové hlídání. Ještě se k tomu mohli přidat nějaké peníze na tu večeři a bylo by to úplně super. To zase příště. Teto Moniko, my moc děkujeme. Pojďme se spolu vyfotit ještě s prasátkem Piggy. Určitě si to zasloužíte. Ty čísla vám nechám takto samostatně, ať se vám to nepoplete, nebo dáme do košíčku a uděláme si tady společnou fotku s prasátkem Piggy i s červenou